Takže ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska bude video, jak seznámit králíčky. Máme tady 2 samice, jednoho samce a jedno morče samici. Tamhle je samec, tady je samice a tady je další samice a tady je samice morče. Takže nejdřív v sobě zkusíme dát vlastně holku s holkou. Pokud se začnou prát, tak okamžitě je dát od sebe. Nejdřív čumáčky k sobě, ale Julča, jak už je velká, tak si většinou bude myslet, že Hedvika je mládě. Oni na sebe nereagují, to znamená, že prostě se nebudou nějak vnímat, takže v pohodě dát k sobě do klece, úplně v pohodě. Teď seznámit holku od králíka a holku od morčete. Budeme radši seznamovat Julinku, protože zase je to mládě a už jsme zkoušeli seznámit Hedviku s Debínkou a to prostě nešlo. Se poprali. Takže zkusíme to takhle. Takže určitě první Debínku, protože je mladší. Takže zase čumáčky k sobě. Debínka s ní chce vždycky kamarádit, ale teď jde jenom od toho králíka. No, vypadá to, že se budou mít rádi. Vidíte, mazlí se a je to úplně v pohodě. Teď holku králičí s klukem králičí. Protože budou tady mít mlaďácka, už se pářili, tak to bude úplně v pohodě. Tady musíme nejdřív nachytat králíky a tady mám holčičku a ty přineseme ještě samička. Hedvika je hrozně ráda být populární, takže doufám, že to bude v pohodě. Sakra Hedvig, chovej se normálně. Tak. Takže zase čumáčky k sobě, ale Hedvika, no vidíte, oni se taky nějak nevnímají. Jakmile se nebudou vnímat, tak je to v pohodě. Takže ahoj a zase u dalšího videa. Čau. Nazdar. Ahoj, mějte se pěkně. Já takový nazdar.